Vše v soudní síni v Praze se zdálo řídit zavedeným protokolem pro slyšení o opatrovnictví těžce nemocného milionáře. Neočekávané se však stalo, když se jeho sotva 7letá dcera s úžasnou odhodlaností postavila a přede všemi prohlásila: I já jsem tátova právnička. S ozdobenou školní složkou ve svých malých rukou začala dívka odhalovat pádné důkazy, skryté nahrávky a rodinná tajemství, která odhalila pravou povahu její nepřítomné matky a ambiciózního strýce, kteří usilovali pouze o kontrolu nad rodinným jměním. V té přeplněné síni, plné očekávajících lidí, změnila malá dívka směr spravedlnosti a pravda vybuchla před očima všech přítomných způsobem, na který nikdo nikdy nezapomene. Soudní palác v Praze bzučel elektrickým napětím, které bylo cítit v hustém ranním vzduchu. Ale reportéři z různých médií se tlačili, aby získali co nejlepší pozici v zadních řadách, zatímco právníci, oblečeni v bezvadných a drahých oblecích, nervózně šustili papíry na svých stolech. Případ Miguela Říhy, technologického magnáta a zakladatele firmy Hydrosystémy, přitáhl značnou pozornost jak obchodního světa, tak právní sféry v celé České republice. Miguel seděl tiše u obhajoby. Jeho kdysi impozantní a dominantní přítomnost byla nyní zmenšena tíhou neúprosné nemoci, která neustupovala. Ve svých 53 letech ho jeho tělo systematicky zrazovalo, ačkoliv jeho mysl zůstávala stejně ostrá a brilantní jako v den, kdy založil své impérium. Roztroušená skleróza napadala jeho centrální nervový systém. Poslední 3 roky jeho života nutila ho používat motorizovaný invalidní vozík a způsobovala, že jeho řeč se občas mírně vlekla kvůli svalové únavě. Navzdory těmto očividným fyzickým výzvám, jeho oči zůstávaly ostražité, inteligentní a bdělé. Zvláště když se s nekonečnou láskou upínali na jeho 7letou dceru Lucii Říhovou. Lucie seděla na dřevěné lavici přímo za svým otcem, s malými nožkami, visícími nad zemí, aniž by se jí dotýkali. Její hnědé vlasy byly staženy do úhledného kopu a měla na sobě modré šaty s bílým límcem, které jí dělaly spíše podobnou fotografii ze školy, než vysoce rizikovému opatrovnickému slyšení. V klíně jí spočíval opotřebovaný fialový batoh, pokrytý samolepkami jednorožců a čmáranicemi vyrobenými gelovými pery se třpitkami, které se třpitily pod zářivkovými světly soudní síně. U stolu žalující strany seděli 2 lidé, kteří po mnoho let nebyli součástí Miguelova každodenního života. Jeho bývalá manželka Radka Vlčková vypadala elegantně, v krémovém na míru šitém kostýmu, který pravděpodobně stál více než průměrný měsíční plat většiny obyčejných pracovníků v zemi. Radka intenzivně šeptala své právničce, projevujíc obavy, o nichž mnozí tušili, že jsou jen povrchní. Opustila Miguela a Lucii před 4 lety, zmizela úplně, aby se věnovala modelingové kariéře na evropských molech, aniž by se dokonce rozloučila se svou malou dcerou. Nyní náhle tvrdila, že má skutečné obavy o Miguelovu schopnost starat se o sebe a o Lucii, vzhledem k jeho zhoršenému zdraví kvůli progredující nemoci. Vedle Radky seděl Jakub Říha, Miguelův starší bratr, jehož přítomnost byla možná překvapivější a cyničtější než přítomnost samotné Radky Vlčkové. Oba bratři definitivně přerušili vazby po hořkém sporu o vedení společnosti před 7 lety, kdy Jakub téměř přivedl Hydrosystémy k totálnímu bankrotu, než Miguel heroicky zasáhl, aby ji zachránil. Jakub nyní vedl konkurenční firmu, i když s podstatně menším úspěchem než technologické impérium, které jeho mladší bratr s takovou námahou a vizí vybudoval. Soudkyně Alena Marková konečně vstoupila do soudní síně a všichni přítomní se na znamení úcty k její autoritě postavili. Posaďte se, instruovala pevným hlasem a upravovala si brýle, zatímco si prohlížela objemný spis před svýma unavenýma očima. Jsme zde dnes ohledně případu číslo 37291 ve věci opatrovnictví Miguela Říhy. Chápu, že jsou zde 2 navrhovatelé, kteří usilují o zákonné opatrovnictví a plnou kontrolu nad finančními záležitostmi pana Říhy. Vzhlédla s přísným výrazem, který hledal jasné odpovědi. Je to tak správně? Radčina právnička, žena s ostrými rysy jménem Veronika Hrubá, okamžitě vstala. Ano, vaše ctihodnosti. Moje klientka Radka Vlčková, bývalá manželka pana Říhy a matka jeho nezletilé dcery, žádá o opatrovnictví a finanční správu kvůli fyzické neschopnosti žalovaného vykonávat jeho základní funkce. Veronika Hrubá pokračovala ve svém projevu s chladem, který
který mrazil krev několika Miguelovým přátelům přítomným v síni. Pevně věříme, že zdraví pana Říhy se zhoršilo natolik, že již nemůže činit rozumná rozhodnutí ohledně své osobní péče ani ohledně svých značných finančních aktiv, což přímo negativně ovlivňuje blaho jeho dcery Lucie. Jakubův právník, stříbrovlasý muž s extrémně drahými luxusními hodinkami, které zachycovaly světlo pokaždé, když pohnul zápěstím, se poté postavil, aby podpořil návrh. A můj klient Jakub Říha, bratr pana Říhy, se připojuje k této žádosti z obavy jak o blaho svého bratra, tak o zájmy rodinné firmy, jejíž založení stálo tolik práce. Soudkyně Alena Marková pomalu přikývla, zpracovávajíc každé slovo řečené právníky protistrany. A právník pana Říhy, co k tomu má říci? Muž kolem 40 s laskavýma očima, ale vážným a přímým chováním se důstojně postavil. David Červenka, zastupující Miguela Říhu, vaše ctihodnosti. Můj klient obě žádosti kategoricky odmítá a tvrdí, že je plně schopen spravovat všechny své záležitosti s přiměřenými úpravami pro svůj současný fyzický stav. Máme nedávná lékařská posudky od uznávaných specialistů, které tuto pozici plně podporují. Soudkyně se chystala promluvit, když malý, ale pevný hlas proťal formální atmosféru síně. Já protestuji, zvolala Lucie Říhová. Všechny hlavy v síni se současně otočily k zvuku tohoto dětského, avšak neobvykle sebevědomého hlasu. Lucie vstala ze své lavice, fialový batoh pevně přitisknutý k hrudi, jako by to byl její ochranný štít. Mladá dámo, řekla soudkyně Alena Marková s něžností, kterou na své stolici zřídka projevovala. Toto je velmi vážné soudní řízení. Musíte si sednout a mlčet. Jsem taky tátova právnička, prohlásila Lucie překvapivě pevným hlasem na dívku jejího útlého věku, kráčejíc vpřed bez váhání. Lucie přešla zábradlí galerie a zastavila se hned vedle otcova právníka Davida Červenky, který na ní hleděl s úžasem a obdivem. Šepot překvapení a zadržovaný smích se šířily po celé pražské soudní síni. Soudkyně Marková jednou udeřila svým kladívkem a suchým autoritativním zvukem okamžitě stišila místnost. Zlato, řekla soudkyně, ještě více zjemňující svůj mateřský tón. Chápu, že chceš pomoci svému tátovi, ale právní řízení vyžadují oficiálně licencované právníky, aby se mohli účastnit. Lucie se podívala přímo na soudkyni bez náznaku zastrašování ve svých velkých hnědých očích. Mám důkazy, vaše ctihodnosti, velmi důležité důkazy, které nikdo jiný na tomto místě nemá. Lucie rozepnula zip na batohu a vytáhla hromadu pečlivě uspořádaných papírů s jasnými barevnými záložkami. David Červenka vypadal stejně překvapeně jako všichni ostatní, ale z počátečního dojmu se rychle vzpamatoval. Vaše ctihodnosti, dovolíte-li. Nevěděl jsem, že dcera mého klienta se hodlá takto obrátit na soud. Ale možná bychom si mohli udělat krátkou přestávku, abychom to probrali soukromně, že ano? Přerušila Lucie s malou tváří náhle vážnou, přesahující její léta. Lžou o mém tátovi. Oba to dělají a já to můžu dokázat přímo tady. Soudní síň stichla tak hluboce, že bylo slyšet tikání nástěnných hodin. Miguel Říha natáhl ruku, která se kvůli jeho nemoci mírně třásla, a s nekonečnou něhou se dotkl ramene své dcery. Lucerito, řekl tiše, používaje něžné oslovení, které pro ní měl od narození. Možná to teď není to nejlepší. To je v pořádku, tati, zašeptala mu zpět s uklidňujícím úsměvem. Hodně jsem trénovala. Pak se otočila k soudkyni a zvýšila hlas, aby ji všichni slyšeli, dodala. Nestarají se o mého tátu, chtějí jen jeho peníze, aby je utratili za věci, které nepotřebujeme. Radka Vlčková se prudce postavila, její tvář zčervenala zadržovaným vztekem. To je absurdní, dívka je hrubě manipulována. Migueli, jak se opovažuješ takto zneužívat naši dceru? Lucie se otočila, aby čelila své matce s přimhouřenýma očima a zralostí, která děsila. Opustila s nás. Nezavolala jsi mi k narozeninám celé roky. Nepřišla jsi, když jsem byla v nemocnici se zánětem slepého střeva a moc jsem se bála. Dokonce si neposlala ani vánoční přání. Ale teď, když je táta nemocný a bohatý, najednou se moc staráš o to, co se s námi děje. Soud vybuchl v šepotu a úžasu. Soudkyně Marková dvakrát silně udeřila svým kladívkem. Pořádek. V této soudní síni bude pořádek. Podívala se na Lucii se směsicí profesionálních obav a lidské zvědavosti. Mladá dámo, toto je nanejvýš neobvyklé,
ale vnímám, že máte něco důležitého, co nám chcete sdělit. Pane Červenko, namítáte, aby vaše juniorská právnička učinila prohlášení? David Červenka potlačil úsměv hrdosti a pevně odpověděl. Nemám žádné námitky, vaše ctihodnosti. Velmi dobře. Soudkyně se naklonila dopředu. Lucie, dovolím vám mluvit, ale musíte být vždy úctivá a pravdomluvná. Chápete, co znamená říkat pravdu u soudu? Lucie slavnostně přikývla na soudkyninu otázku. Ano, paní soudkyně, můj táta říká, že lhát je to nejhorší, co můžete udělat, protože důvěra je jako sklo. Jakmile se rozbije, nikdy ji nemůžete znovu slepit stejným způsobem. Někteří lidé v galerii si vyměnili ohromené pohledy nad moudrostí malé dívky. Dobře řečeno, odpověděla soudkyně Marková s gestem souhlasu. Prosím, pokračujte, ale snažte se být stručná. Lucie otevřela svou složku a vytáhla hromádku pečlivě uspořádaných papírů s jasnými barevnými záložkami. Moje máma s námi nežije. Odešla, když mi byly 3 roky a od té doby se o mě nestarala. Můj táta dělá všechno. Pomáhá mi s úkoly každý den, chodí na moje školní představení, vaří mi kuřecí polévku, když jsem nemocná a čte mi pohádky každou noc, i když ho ruce bolí příliš, aby držel knihu. Vytáhla list papíru ze své složky. To je moje vysvědčení. Mám samé jedničky. Můj táta mi vždycky pomáhá studovat. Pak rychle vytáhla další dokument. To je dopis od mé paní učitelky Petry, který říká, že můj táta nikdy nechybí na schůzce rodičů a učitelů navzdory svému invalidnímu vozíku. Pokračovala ve vytahování papírů, lékařských zpráv, fotografií jí a Miguela na školních akcích, narozeninových oslavách a rodinných dovolených. Můj táta je nemocný, ale jeho mozek funguje naprosto v pořádku. Jeho doktor Arriaga to napsal. Zvedla oficiální lékařskou zprávu. Říká, že táta stále může dělat svá vlastní rozhodnutí o svém životě a svých penězích. David Červenka opatrně vzal papíry, prohlížel si je s rostoucím zájmem a triumfálním úsměvem. Co se týče strýce Jakuba, pokračovala Lucie, otáčejíc se k svému strýci, jehož tvář zrudla čistou hanbou. Pokusil se ukrást tátovu firmu, než jsem se narodila. Můj táta ji zachránil a udělal ji lepší, než byla. Teď jí strýc Jakub chce zpátky, protože jeho vlastní firmě se nedaří. Jakub Říha se agresivně naklonil dopředu. To je fraška. Dívka zjevně recituje naučené repliky, aby mi ublížila. Lucie odpověděla s neočekávanou vyrovnaností, která všechny umlčela. Naučila jsem se to všechno posloucháním. Dospělí si myslí, že děti nerozumí tomu, co říkají, ale rozumíme. Hodně se soustředíme, když si myslí, že si hrajeme. Znovu se obrátila k soudkyni Aleně Markové. Ale nejdůležitější důkaz ze všech je tento. Ze svého fialového batohu vytáhla malý digitální diktafon, který se leskl pod světly síně. Před 3 týdny jsem slyšela mámu telefonovat, když si myslela, že spím. Mluvila se strýcem Jakubem během jeho víkendové návštěvy. Radka Vlčková se prudce postavila a vykřikla. Vaše ctihodnosti, namítám proti tomu, ať už to je cokoliv, bylo to získáno bez mého vědomí a mého zákonného souhlasu. Potvrzuji, rozhodla soudkyně s profesionálním lítostí. Lucie, nemohu připustit nahrávky pořízené bez svolení jako oficiální důkaz. Lucína tvář poklesla, ale jen na krátký okamžik, než se vzpamatovala. Dobře, napsala jsem si, co řekli, hned poté, co jsem to slyšela. Vytáhla sešit s nápisem Můj deník, napsaným třpitivým perem na obálce. 10. května. Začala číst. Máma řekla, jakmile budeme mít kontrolu nad Miguelovými penězi a společností, konečně budeme moci žít tak, jak si zasloužíme. Ta lékařská zpráva byla velmi drahá, ale bude stát za každou českou korunu, pokud soudkyně uvěří, že Miguel už nemůže spravovat své záležitosti. Pražský soud propukl v chaos hlasů. Radčina tvář ztratila veškerou barvu a zbledla jako mramor. Jakub Říha se postavil a ukázal na Lucii třesoucím se prstem. To je podvod. Dívka si to všechno vymýšlí, aby nás poškodila. Nevymýšlím si to, vykřikl Lucín hlas přes panující zmatek. Vy dva mě chcete odvést od mého táty kvůli penězům. Nezajímám vás já ani on. Soudkyně Marková opakovaně udeřila svým kladívkem s neobvyklou silou. Pořádek v mé soudní síni. Jak se hluk pomalu zmenšoval, Miguel Říha natáhl ruku, aby chytil svou dceru. Slzy pýchy a bolesti mu stékaly po tváři,
když se na ní díval se směsicí obdivu a hlubokých obav. Vaše ctihodnosti, řekl David Červenka, když se obnovil absolutní klid. Vzhledem k těmto vážným obviněním a důkazům, které Lucie tak statečně předložila, žádáme o kompletní vyšetřování, než bude učiněno jakékoliv rozhodnutí. Soudkyně Marková přikývla s výrazem vážnějším než kdykoliv předtím. Souhlasím. Toto slyšení je odročeno do dalšího vyšetřování příslušnými orgány. Jmenuji zvláštní opatrovnici, která bude zastupovat zájmy Lucie, a chci kompletní hodnocení kognitivních schopností pana Říhy provedené nezávislým lékařským odborníkem. Podívala se na Radku a Jakuba s přísným pohledem, který sliboval spravedlnost. A chci, aby soud okamžitě prošetřil tato obvinění ze spiknutí a padělání lékařských zpráv. Zatímco se Radka a Jakub naléhavě radili se svými právníky, Lucie se vrátila k otci. Udělala jsem to dobře, tati, zašeptala Lucie s hlasem plným naděje. Miguel ji přitáhl k sobě svou dobrou paží, jedinou, která mu ještě s jistou obratností odpovídala. Byla jsi úžasná, Lucerito, naprosto úžasná. Co nikdo v pražské soudní síni nemohl předvídat bylo, že toto byl teprve začátek právní bitvy, která navždy změní nejen rodinu Říhových, ale možná i samotnou povahu rodinného práva v celé zemi. Dny po počátečním slyšení se pro malou Lucii Říhovou, která se stala středem pozornosti místních médií, rozvinuly jako vír emocí a návštěv. Soud jmenoval Pavlu Dvořákovou její dočasnou zákonnou opatrovnicí, ženu s laskavým obličejem a prošedivělými vlasy, která trpělivě vysvětlovala, že její práce spočívá v zajištění toho, aby soud zohlednil, co je pro Lucii nejlepší. Představ si mě jako svůj zvláštní hlas u soudu, řekla Pavla během jejich prvního setkání v Miguelově luxusním bytě, který se nacházel v jedné z nejexkluzivnějších pražských čtvrtí. Jsem tu, abych se ujistila, že všichni uslyší, co opravdu chceš a potřebuješ. Lucie Pavlu pečlivě zkoumala, než s obvyklou vážností přikývla. Pomůžeš mi zůstat s tátou navždy? Pavla se něžně usmála a odpověděla. Pomohu soudkyni zjistit vše důležité o tvém životě s otcem. Můžeš mi ukázat, jak vypadá typický den pro vás dva? A tak Lucie s úžasnou přesností provázela Pavlu svou denní rutinou. Ranní rutina, kdy Růžena, jejich hospodyně po dobu 5 let, pomáhala Miguelovi s jeho fyzickými potřebami, zatímco se Lucie radostně připravovala do školy. Jak Miguelův asistent Tomáš vozil Lucii do a ze Západní akademie, jedné z nejprestižnějších soukromých škol v oblasti, zajišťujíc, aby vždy dorazila včas a bezpečně. Odpoledne trávili psaním úkolů u kuchyňského stolu s Miguelem poblíž, odpovídajícím na otázky mezi důležitými pracovními hovory, které se zdály nikdy nekončit. Večery byly plné rozhovorů u večeře o nejrůznějších tématech, od vědy po umění. A nakonec pohádky před spaním v Lucčině pokoji, který byl upraven speciální židlí, aby se Miguel mohl pohodlně usadit. Nikdy nezmešká žádnou pohádku, řekla Lucie s očividnou hrdostí. I když má velmi důležitá jednání, vždycky říká, že jsem důležitější než jakýkoliv milionový biznis na celém světě. Pavla si dělala podrobné poznámky, kladla chytré otázky a pozorovala skutečné a hluboké pouto mezi otcem a dcerou, které přesahovalo Miguelovi fyzické omezení. Byt byl vybaven různými úpravami pro Miguelův stav. Rampy pro přístup, nábytek upravený pro jeho invalidní vozík a nejmodernější domácí lékařská stanice. Ale byl to také zjevně domov plný lásky, smíchu a emoční stability. Mezitím na druhé straně města, ve svém luxusním hotelovém apartmánu, Radka Vlčková jiskřila čistou zadržovanou zuřivostí. Slyšení neproběhlo podle jejího mistrovského plánu a její právnička situaci vůbec neulehčovala. Tohle je naprostá katastrofa, Radko, řekla Veronika Hrubá bez okolků, zatímco chodila sem a tam po pokoji. Dívka tě udělala neexistující matkou, která se náhle objevila jen proto, aby si vyzvedla šek s mnoha nulami. Musíme okamžitě změnit naši strategii, pokud chceme vyhrát. Radka chodila po luxusním apartmá, její designérské podpatky se bořily do drahého koberce. Ta malá holka. Miguel ji očividně vycvičil, aby to všechno řekla. Její 7 let, proboha. Žádné dítě v tom věku nepřemýšlí o důkazech a svědectvích, aniž by s ním někdo starší manipuloval. Veronika však pokračovala ve své chmurné analýze. Nyní nás čeká těžká bitva. Soudkyně Marková Lucii zjevně shledala přesvědčivou a upřímnou.
Naším nejlepším přístupem je nyní ukázat, že jste se skutečně znovu spojila se svými mateřskými instinkty a že se obáváte o Miguelovo zhoršující se zdraví. Radka přestala chodit a nalila si štědrou sklenici bílého vína. Dobře, budu hrát roli starostlivé matky. Naplánuj nějakou charitativní práci s nemocnými dětmi. Nech mě vyfotit, jak čtu sirotkům, nebo cokoliv je potřeba, a zařiď další návštěvu u Lucie co nejdříve, abych ji přesvědčila. Kdo ví, to by teď mohlo být obtížné dosáhnout, varovala Veronika opatrně. Po slyšení soudkyně specifikovala, že všechny návštěvy musí být přísně dohlíženy opatrovnicí Pavlou Dvořákovou. Až do odvolání. Radčina sklenice zamrzla v půli cesty k jejím perfektně nalakovaným rtům. Cože? To je zvěrstvo. Jsem její biologická matka. Je to standardní postup, když existují obvinění z potenciální manipulace nebo nepřiměřeného vlivu na nezletilého, trpělivě vysvětlila Veronika. Ale mohlo by to fungovat ve váš prospěch, pokud se vám podaří zapůsobit na opatrovnici svou skutečnou mateřskou oddaností během těchto soudem dohlížených návštěv. Radka položila sklenici s ostrým cinknutím na mramorový boční stolek. Dobře, předvedu životní výkon, bude-li to nutné. Neopustím Prahu, dokud nedostanu to, pro co jsem přišla, ať to stojí, co to stojí. Jakub Říha vedl ve své firemní kanceláři stejně napjatý rozhovor se svým právníkem Hinkem Havlem. To je katastrofa, zamumlal Jakub, uvolňujíc si hedvábnou kravatu. Jak jsme nemohli předvídat, že dívka bude takovým určujícím faktorem. Udělala z nás záporáky z dětského hororu před celým přítomným publikem. Hinek si povzdechl a upravil si čtecí brýle. Děti jsou u soudu nepředvídatelná proměnná, ale souhlasím, že jsme ji naprosto podcenili. Dobrá zpráva je, že soudkyně má stále skutečné obavy o Miguelovo zdraví. Nezávislé lékařské posouzení by nám stále mohlo hrát do karet, pokud bude ten správný lékař. Jakub se opřel v kožené židli a spojil prsty v zamyšleném gestu. Na to jsem už myslel. Kontaktoval jsem doktora Luboše Pánka. Je uznáván jako jeden z nejlepších neurologů v zemi, specializovaný na roztroušenou sklerózu. A co je důležitější, dodal Jakub s škodolibým úsměvem. Už léta mi dluží velkou laskavost. Hinkovi obočí se překvapeně zvedly. Jakube, pokud naznačuješ to, co si myslím, že naznačuješ, musíš být velmi opatrný se zákonem. Nic nevhodného nenaznačuji, jemně přerušil Jakub. Jen se ujišťuji, že přední odborník v oboru provede důkladné vyšetření stavu mého bratra. Pokud toto vyšetření zdůrazní progredující povahu nemoci a její potenciální kognitivní dopady, no, to je jen lékařský fakt, že ano. Hinek vypadal nepohodlně, ale nakonec přikývl. Jen buď opatrný. Soudkyně Marková mi připadá jako někdo, komu neunikne žádný detail, byť sebemenší. Neboj se, řekl Jakub a otočil židli, aby se podíval na panorama města. Celý život jsem soupeřil s Miguelem. Vím přesně, jak ho porazit v jeho vlastní hře. I když k tomu budu muset použít nekonvenční metody. Zpět v bytě Říhových se Miguel setkal se svým právníkem Davidem Červenkou a svým celoživotním přítelem a obchodním partnerem Mikulášem Horáčkem. Pořád nemůžu uvěřit, že Lucie to udělala, řekl Miguel a kroutil hlavou s úžasem a náznakem strachu o svou dceru. Neměl jsem tušení, že tolik rozumí tomu, co se kolem ní děje. David opatrně srovnal papíry na jídelním stole. Bylo to pozoruhodné, Miguele, ale teď musíme být opatrní. Radčina právnička už naznačuje, že jsi ji vycvičil, což by mohlo mít dramaticky kontraproduktivní účinek, pokud situaci právně nezvládneme dobře od nynějška. To je naprosto absurdní, vehementně protestoval Miguel. Snažil jsem se jí chránit před celým tímto právním nepořádkem. Na všechno přišla sama, protože je velmi vnímavá. Mikuláš, který byl Lucijným kmotrem od narození, se láskyplně usmál. Nikdo, kdo zná Lucii, by se její odvaze nedivil. Byla předčasně vyspělá už od 2 let, kdy začala mluvit. Pamatuješ si, když opravovala průvodce v muzeu ohledně dinosaurů, když jí byly sotva 4 roky? Miguel se srdečně zasmál, ale pak se skřivil bolestí, když mu tělem oslabeným roztroušenou sklerózou projel svalový křeč. Mikuláš okamžitě sáhl pro léky na blízkém pultu, ale Miguel ho zastavil gestem ruky. Jsem v pořádku, jen jsem trochu unavený z napětí dne. David se podíval na svého klienta se skutečnou starostí v očích. Migueli, musíš být připraven na to, co přijde.
Soud nařizuje nezávislé lékařské posouzení a můžeš si vsadit, že Radka a Jakub budou tlačit na to, aby našli lékaře, který zdůrazní nejhorší možné scénáře pro tvé budoucí zdraví a tvou schopnost starat se o Lucii. Miguel vážně přikývl na slova svého právníka. Vím, ale můj ošetřující neurolog pečlivě zdokumentoval, že mé kognitivní funkce zůstávají nedotčené navzdory mým fyzickým omezením. Toto je nemoc těla, nikoli mysli. A tak to musí být jasné před zákonem. Bohužel, dodal David s lítostí, oni se zaměří na progredující povahu nemoci a na možnost kognitivního poklesu v daleké budoucnosti. Budou argumentovat, že plánování pro vaši případnou úplnou neschopnost je v nejlepším zájmu Lucie, aby zajistili její majetek. Miguelova tvář stuhla s železnou odhodlaností. Pak budeme proti tomu také bojovat vší silou. Už jsem aktualizoval své předběžné pokyny a založil svěřenský fond pro Lucii s Mikulášem jako hlavním správcem. Pokud, nedej bože, se stanu neschopným. Zajistil jsem, aby se o Lucii starali lidé, kteří ji skutečně milují, a ne lovci majetku, kteří ji opustili, když je nejvíce potřebovala. Mikuláš položil Miguelovi uklidňující ruku na rameno. Držíme ti záda, Miguele. Všichni jsme s tebou v tomhle. Miguel vděčně zasmál a pak se podíval na nástěnné hodiny. Měl bych si teď jít pro Lucii na hodinu klavíru. Davide, můžeš s námi zůstat na večeři? Lucie by ti moc ráda znovu ukázala svou složku s důkazy. Od včerejšího slyšení do ní přidala nové barevné záložky. David se srdečně zasmál při zmínce o dívce. To bych si nenechal ujít za nic na světě. Ta holka bude jednoho dne úžasnou právničkou, pokud se rozhodne jít touto cestou. Poté, co David a Mikuláš odešli, Miguel se otočil k oknu s výhledem na Prahu. Zeleň parků se rozprostírala pod ním, připomínka vytrvalosti života navzdory překážkám. Pomyslel na Lucii, svůj osobní zázrak, svůj důvod bojovat s chronickou bolestí každý den své existence. Nikdy nečekal, že bude otcem na plný úvazek. Nikdy si nepředstavoval, že Radka prostě odejde od své vlastní dcery, ale v mnoha ohledech to bylo skryté požehnání. Donutilo ho to prioritizovat to, na čem v životě skutečně záleží, být přítomen způsoby, kterými jeho vlastní bohatý otec nikdy nebyl s ním během jeho dětství. Zvonil výtah a slyšel Růženu, jak zdraví Lucii a její učitelku klavíru, paní Novákovou. O chvíli později Lucie vběhla do obývacího pokoje, tvář jí zářila. Tati, dnes jsem se naučila novou písničku. Chceš si ji hned teď poslechnout? Její tvář byla plná vzrušení. Všechny stopy po vážné Lucii ze soudu zmizely. Naprosto. Lucerito, veď cestu ke klavíru. Zatímco Miguel následoval svou dceru k pianu v rohu pokoje, pocítil vlnu obnovené odhodlanosti, která mu dodala sílu. Radka a Jakub mohli mít peníze, vliv a podvodné taktiky k dispozici. Ale Miguel měl něco mnohem silnějšího. Absolutní pravdu a dceru dostatečně statečnou, aby jí řekla přede všemi, kdo byli potřeba. Lucie pečlivě položila prsty na klávesy a začala hrát jednoduchou, ale krásnou melodii. Miguel pozoroval její malé ruce, jak se ladně pohybují. Její tvář byla studií absolutní koncentrace a on si tiše slíbil. Nezáleželo na tom, co to bude stát. Nezáleželo na tom, co na něj Radka a Jakub hodí. On ochrání tuto vzácnou a bystrou dívku, která se stala celým jeho světem. Co tehdy nevěděl, bylo, že na druhé straně města Radka dělala vlastní sliby před zrcadlem. Sliby, které rozpoutají sérii událostí, které prověří Luciinu odvahu a odhodlání způsoby, které si nikdo z nich nikdy nedokázal představit. Druhý den ráno se Lucie připravovala do školy, když naléhavě zazvonil domácí telefon. Růžena zvedla, pak naléhavě zavolala Miguela. Pane Řího, je to ze školy. Paní ředitelka Montagová s vámi chce okamžitě mluvit o něčem, co se právě stalo u hlavního vchodu. Miguel zvedl hovor s výrazem, který se stával stále více znepokojeným. Po krátkém rozhovoru zavěsil a klidně se otočil k Lucii. Lucerito, to byla paní ředitelka Montagová. Říká, že ve škole došlo k situaci s tvou matkou. Zjevně se tam objevila Radka a tvrdila, že tě potřebuje vzít na naléhavou lékařskou schůzku na poslední chvíli. Luciiny oči se vyděšeně rozšířily. Ale já dnes nemám žádnou schůzku s doktorem, tati. Cítím se moc dobře. Vím, dcerko, řekl Miguel jemně, aby ji uklidnil. Škola dodržela bezpečnostní protokol a odmítla tě pustit bez mého předchozího písemného souhlasu. Paní ředitelka nás chtěla upozornit a ověřit,
zda nedošlo k nějakému nedorozumění. Lucie si nervózně kousala dortu. Máma se mě snaží odvést pryč od tebe, že ano? Miguel se na vozíku přiblížil a vzal její malé ruce do svých. Nikdo tě nikam nevezme bez tvého souhlasu. Škola udělala přesně to, co měla, ale myslím, že by bylo dobré, kdybys dnes zůstala doma, abychom byli v bezpečí. Lucie přikývla a zeptala se, můžeme mít den s filmy? Naprosto, usmál se Miguel. Ty si vybereš první. Zatímco Lucie běžela vybrat film, Miguel naléhavě zavolal Davidovi Červenkovi. Radčin neočekávaný příchod na západní akademii nebyl jen znepokojující, ale potenciálně porušoval dočasné soudní příkazy. Co Miguela nejvíce znepokojovalo, bylo však uvědomění, že bitva o Lucii se zintenzivňuje mnohem rychleji, než původně předpokládal, a někde v jeho mysli se zakořenil přetrvávající strach. Co když se jeho zdraví skutečně natolik zhorší, že ji nebude schopen fyzicky chránit? Zpráva o Radčině, pokusu odvést Lucii ze školy, se rychle rozšířila právními kanály. Do odpoledne soudkyně Marková vydala dočasný omezující příkaz, který nařizoval Radce zůstat nejméně 150 metrů od Luciiny školy a veškerý kontakt měl být přísně dohlížen Pavlou Dvořákovou. Incident pouze posílil Lucíno odhodlání chránit svého otce, ale také znamenal začátek jemnějších nátlakových taktik ze strany její matky a strýce Jakuba, kteří se nevzdávali snadno. O 2 dny později se Lucie vrátila do školy, kde jí šepoty následovaly po chodbách západní akademie. Během přestávky seděla sama, dokud se k ní s pochybným výrazem nepřipojila její nejlepší kamarádka Romana. Všichni o tobě mluví, Lucie, řekla Romana, otevírajíc svůj obědový box. Mariana říká, že jí maminka vyprávěla, že se tvoji rodiče hádají o tebe kvůli milionovému dědictví. Lucie se soustředila na svůj sendvič a snažila se neplakat. Není to tak docela, jak se věci dějí, Romčo. Je to složitější. A David říká, že jeho táta četl v novinách, že jsi se postavila u soudu a křičela na velmi důležitou soudkyni, pokračovala Romana zvědavě. Opravdu jsi to udělala? Nekřičela jsem, řekla Lucie tiše. Jen jsem řekla pravdu, protože nikdo jiný ji neříkal. Než Romana mohla odpovědět, paní učitelka Petra, Luciina učitelka, laskavě přišla k jejich stolu. Lucie, mohla bych s tebou na chvilku mluvit na chodbě? Jakmile tam byli, učitelka si klekla, aby byla na úrovni očí dívky. Chtěla jsem vědět, jestli jsi v pořádku, Lucie. Vím, že doma musí být věci těžké. Jsem v pořádku, paní učitelko Petro. Můj táta a já to zvládneme spolu jako vždycky. Učitelka zjemnila výraz. Víš, že se se mnou můžeš kdykoliv promluvit, že? Nebo se školní psycholožkou. Cítíš, že je to na tebe příliš? Vím, děkuji. Lucie zdvořile přikývla. Můžu se vrátit na oběd? Romana na mě čeká. Když se vracela do jídelny, všimla si, že jí několik rodičů, kteří dobrovolně pomáhali, pozoruje a šeptají si mezi sebou s kritickými pohledy, které jí ve vlastní škole velmi znervózňovaly. Po škole, místo aby ji jako obvykle vyzvedl Tomáš, našla Lucie Pavlu Dvořákovou, která na ní čekala u vchodu. Ahoj, Lucie. Pavla se vřele usmála. Tvůj táta mě požádal, abych si tě dnes vyzvedla. Uděláme něco trochu jiného. Ráda bych, abys poznala někoho, kdo si s tebou chce popovídat o tom, jak se cítíš s tím vším, co se děje ve tvé rodině. Lucie nastoupila do Pavlina auta a pevně objímala svůj fialový batoh. Myslíš psycholožku? Můj táta mě už loni vzal k doktorce Torresové, když máma zase nepřijela na Vánoce. Pavla přikývla, ohromena slovní zásobou a chápáním dívky o jejím vlastním životě. Něco podobného, ano. Je to doktorka Soňa Bílková. Je to dětská psycholožka, která často pomáhá soudu pochopit, co si děti myslí a cítí během rodinných sporů. Přijeli k moderní kancelářské budově, kde je doktorka Bílková uvítala v místnosti plné hraček, knih a uměleckých potřeb. Byla mladší než Pavla, s kudrnatými vlasy a laskavým úsměvem, který okamžitě vzbuzoval důvěru. Ahoj, Lucie. Pavla bude čekat venku, zatímco si budeme chvíli povídat. Dobře? Během následující hodiny doktorka Bílková zapojila Lucii do různých aktivit, jako je kreslení, hraní s loutkami a odpovídání na jednoduché otázky o jejím domácím životě. Lucie nakreslila svůj byt s Miguelem v jeho invalidním vozíku hned vedle ní u klavíru. Vytvořila rodokmen, umístila Radku daleko od hlavního kmene, téměř na okraji listu papíru. Když byla požádána, aby popsala své rodiče,
Mluvila o Miguelovi s přetékající láskou a obdivem a o Radce s opatrným odstupem, což upoutalo pozornost doktorky. Moje máma je hezká, řekla Lucie, když vybarvovala obrázek. A voní hezky jako drahé květiny, ale neví o mně důležité věci. Jaké věci? Zeptala se doktorka Bílková s profesionální zvědavostí. Neví, že jsem alergická na jahody, například. Donutila mě jíst jahodovou zmrzlinu, když jsem ji naposledy navštívila, a měla jsem spoustu červených vyrážek po celém těle. Lucie pokračovala ve vybarvování, aniž by zvedla oči z papíru. Můj táta vždycky nosí moje léky všude. Kontroluje ingredience v restauracích. Moje máma jen řekla, že jsem dramatická. Během sezení si doktorka Bílková všimla Lucíny nadprůměrné emoční inteligence, její široké slovní zásoby a jejího zralého chápání její právní a rodinné situace. Také pozorovala skutečnou a hlubokou náklonnost, když Lucie mluvila o svém otci, v kontrastu s očividnou úzkostí, když byla zmíněna její matka nebo strýc Jakub. Po skončení sezení doktorka Bílková krátce promluvila s Pavlou, zatímco Lucie čekala v recepci. Je pozoruhodně dobře přizpůsobená, vzhledem k tak stresujícím okolnostem. Její pouto s otcem je výjimečně silné a zdravé z každého úhlu pohledu. Nevidím žádné důkazy o výcviku nebo manipulaci ze strany otce. Ve skutečnosti mě překvapuje, jak nezávisle si v tak raném věku vytvořila vlastní názory. Je neobvykle vnímavá, uzavřela doktorka. Pavla souhlasně přikývla. To plně odpovídá mým pozorováním doma. Co její vztah s matkou? Výraz doktorky Bílkové zvážněl. Existuje tam významná nejistota v připoutanosti. Lucie si svou matku spojuje s opuštěním a opovržením svými základními potřebami. Je to znepokojující, zvláště vzhledem k náhlému opětovnému objevení Radky, která požaduje opatrovnictví. Mezitím se na tajné schůzce Radka a Jakub setkali s PR konzultantkou Dianou Lízalovou, známou tím, že pomáhá významným klientům spravovat jejich veřejnou image během sporných právních bitev. Současný narativ pracuje zcela proti vám, vysvětlila Diana a posunula složku po stole. Místní noviny dnes ráno zveřejnili tento příběh s katastrofálním titulkem. Malá tátova právnička, 7letá dívka, se u soudu postaví své ambiciózní matce. Radka s odporem hodila noviny na zem. To je směšné. Dělají ze mě záporáka. Protože se tak chováš, Radko, řekla Diana bez okolků. Objevit se v její škole byl z hlediska PR katastrofální tah. Potvrdilo to každé negativní slovo, které Lucie o tobě řekla soudkyni. Jen jsem chtěla vidět svou dceru, slabě protestovala Radka a snažila se ospravedlnit své činy. Jakub se zasmál ze svého sedadla. Teď ten divadelní výkon, Radko. Platíme Dianě, aby napravila tenhle nepořádek, ne aby věřila tvé roli trpící matky. Diana ignorovala hádky a pokračovala se svým strategickým plánem na očištění image obou. Musíme okamžitě změnit veřejné vnímání, pokud chceme mít nějakou šanci. Zařídila jsem, abyste příští týden dobrovolničila v dětské nemocnici, četla pohádky nemocným dětem a nosila drahé hračky. Budeme tam mít profesionálního fotografa, aby zachytil vaše soukromé okamžiky mateřského soucitu. Radka nadšeně přikývla. Dobře, co dál? Musíte být vidět, jak vytváříte skutečný domov pro Lucii, pokračovala Diana chladně. Navrhuji pronajmout rodinný byt poblíž Západní akademie a vyzdobit pro ní krásný pokoj. Ať to vypadá, že plánujete skutečnou budoucnost s vaší dcerou. Už mám na mysli jedno místo, řekla Radka s vypočítavým úsměvem. Je to kousek od školy. Diana si rychle dělala poznámky. Perfektní. Nyní, ohledně vašich veřejných prohlášení, už žádné komentáře o Miguelových penězích nebo o firmě Hydrosystémy. Od nynějška se každý rozhovor musí zaměřit výhradně na vaše hluboké obavy o blaho Lucie vzhledem ke zdravotnímu stavu Miguela. Zatímco oni plánovali svou mediální strategii, Miguel podstupoval své soudem nařízené lékařské vyšetření u doktora Luboše Pánka, specialisty, o kterém se Jakub dříve zmínil svému právníkovi. Doktor Pánek byl extrémně důkladný, prováděl podrobné fyzikální vyšetření, komplexní kognitivní hodnocení a revidoval celou Miguelovu lékařskou anamnézu od počáteční diagnózy. Během celého vyšetření si Miguel všiml, že se doktor zaměřuje téměř výhradně na nejhorší možné scénáře a na nejzávažnější budoucí komplikace roztroušené sklerózy. Pane Řího, řekl doktor Pánek na závěr,
Vaše současné kognitivní funkce se zdají být nedotčené, ale chápete, že tato nemoc je ze své podstaty vysoce nepředvídatelná. Mnoho pacientů zažívá závažný kognitivní pokles, jak nemoc postupuje do pokročilejších stádií, dodal lékař tónem, který se Miguelovi vůbec nelíbil. Miguel pevně udržel oční kontakt s doktorem. Jsem si plně vědom možností, doktore. Žiju s touto diagnózou 3 roky, ale statistická pravděpodobnost není v mém konkrétním případě absolutní jistotou. Udělal jsem rozsáhlá opatření, abych zajistil, že Lucie bude chráněna, i když se můj stav fyzicky zhorší v blízké budoucnosti. Tu noc, zatímco Miguel pomáhal Lucii s domácím úkolem z matematiky, si všiml, že je neobvykle tichá a rozptýlená. Všechno v pořádku, Lucerito? Zeptal se něžně. Lucie nezvedla oči ze svého sešitu. Děti ve škole o nás pořád mluví o tom, co se stalo u soudu a o tom, co říkají v televizi o mámě. Miguel odložil pero s povzdechem. Je mi to moc líto, dcerko. Musí to být pro tebe v tvém věku velmi těžké procházet tím vším. Mariánina máma jí řekla, aby si se mnou už nehrála, pokračovala Lucie zlomeným hlasem. Řekla, že naše rodina má velmi vážné problémy. Miguel pocítil vlnu hněvu na krutost dospělých, ale udržel svůj hlas klidný pro dobro své dcery. Všechny rodiny mají své výzvy, Lucie. Některé jsou prostě viditelnější než jiné kvůli okolnostem. Opravdoví přátelé budou po tvém boku v těžkých časech, bez ohledu na to, co říkají ostatní. Lucie se na něj konečně podívala. Oči se jí leskly slzami, které nechtěla nechat spadnout. Co když mě soudkyně donutí jít bydlet s mámou? Co když už tě nebudu moct vídat každý den? Miguel přisunul svůj invalidní vozík blíž a posadil si Lucii na klín, objímající vší silou, kterou mu jeho paže dovolili. To se nestane, slibuji ti. Soudkyně Marková chce to, co je pro tebe nejlepší, a my jí ukazujeme, že nejlepší je, abys zůstala se mnou. Ale co když se mýlí, trvala Lucie na svém s tím skutečným dětským strachem. Žádné co když dnes večer, jemně přerušil Miguel. Zaměřme se na to, co víme s jistotou. Miluji tě víc než cokoliv na tomto světě. Jsi chytrá a statečná a máme spoustu dobrých lidí, kteří nám pomáhají. Lucie se přitiskla k jeho hrudi a našla útěchu v rytmickém tlukotu otcova srdce. Slib mi, že nenecháš, aby mě odvedli. Slibuji, že udělám vše, co je v mých silách, abychom zůstali spolu, Lucie. Odpověděl Miguel a pečlivě volil slova. Některé věci jsou mimo naši plnou kontrolu, ale nikdy za tebe nepřestanu bojovat. To je slib, který mohu splnit naprosto bez ohledu na to, co se stane. Zatímco Lucie tu noc konečně usnula, objímajíc svého oblíbeného plyšového slona, Miguel zůstal u její postele déle než obvykle. Zítra přinese nové výzvy, další dohlíženou návštěvu s Radkou, další přípravy na další slyšení a další vyčerpávající fyzioterapeutické sezení k boji proti jeho rostoucí svalové slabosti. Ale prozatím, v tichu dceřina pokoje, si Miguel dovolil okamžik čisté vděčnosti za existenci této mimořádné dívky, která dala jeho životu tolik smyslu. Co nevěděl, bylo, že jinde ve městě Radka telefonovala se soukromým detektivem, kterého najala bez vědomí své vlastní právničky. Potřebuji něco konkrétního proti Miguelovi, řekla Radka ledovým hlasem. Něco, co by i tu nejchápavější soudkyni přimělo zpochybnit jeho schopnost být otcem samoživitelem. Musí tam být něco. Vedlejší účinky jeho léků, nesrovnalosti v jeho podnikání nebo nevhodní pečovatelé v domě. Najděte mi něco, co mohu použít jako emoční páku. Druhý den ráno se Lucie s viditelnou neochotou připravovala na svou dohlíženou návštěvu s Radkou, každý její pomalý pohyb. Pavla přijela, aby je doprovodila do rodinné restaurace v blízkém hotelu, kde na ně už Radka čekala s nacvičeným úsměvem. Pamatuj, řekla Pavla jemně, když se blížili ke stolu. Toto je jen krátká návštěva. Budu s tebou celou dobu. Pokud se kdykoliv budeš cítit nepříjemně, stačí mi dát náš tajný signál. Lucie přikývla a pevně stiskla Pavlinu ruku. Dohodli se, že pokud si Lucie zatáhne za ušní lalůček, znamená to, že chce návštěvu okamžitě ukončit. Radka seděla u rohového stolu v ležérním, ale zjevně velmi drahém oblečení, což byl výrazný kontrast k jejímu obvyklému milujícímu vzhledu mezinárodní modelky. Lucie, zlato. Radka se postavila s otevřenou náručí. Lucie dovolila krátké obětí, než se sklouzla na židli nejdál od své matky. Pavla si sedla mezi ně s diskrétně umístěným poznámkovým blokem v klíně, aby zaznamenala každou interakci.
Objednala jsem palačinky s čokoládovými lupínky, tvé oblíbené, řekla Radka s nuceným nadšením. Mám ráda borůvkové palačinky, opravila Lucie tiše. Vždycky jsem je měla ráda. Radčin úsměv na okamžik ochabl, než se s plnou falešnou intenzitou znovu rozzářil na dívku. Samozřejmě, jak jsem hloupá. Změníme objednávku hned. Jak trapná snídaně pokračovala, Radka se snažila zapojit Lucii otázkami o škole, jejich přátelích a jejich mimoškolních aktivitách. Lucie odpovídala zdvořile, ale s minimem slov, udržujíc si vysokou ostražitost. Když Radka zmínila nový byt, který speciálně pro ně dvě zařizovala, Lucína ruka se nevědomky pohnula k uchu, než se vrátila do klína. Co si ani jedna z nich neuvědomila, bylo, že u blízkého stolu muž se skrytou kamerou diskrétně zachycoval jejich interakci pro soukromého detektiva. Soudní síň v Praze byla přeplněná víc než kdy jindy, když se o 3 týdny později sešli k závěrečnému slyšení. Rozneslo se, že 7letá dívka se postavila za svého otce, což přilákalo veřejný a národní mediální zájem. Několik televizních stanic požádalo o povolení k televiznímu vysílání, ale soudkyně Marková to rozhodně odmítla jako akt ochrany nezletilé. Toto je rodinná záležitost, která se týká malé dívky, prohlásila soudkyně pevně. Není to zábavní podívaná pro masy. Přesto byla galerie plná reportérů, zvědavých společenských osobností a několika obhájců práv osob se zdravotním postižením, kteří se o Miguelův případ skutečně zajímali. Lucie seděla s Pavlou Dvořákovou v malé přilehlé místnosti a čekala, až bude zavolána, pokud by její přítomnost byla opět vyžadována soudkyní. Miguel požádal, aby jeho dcera byla ušetřena hodin technických svědectví, pokud to nebude naprosto nezbytné. Soudkyně Marková souhlasila a přidělila soudního úředníka, aby s nimi zůstal a pravidelně je informoval. V soudní síni byl Miguelův invalidní vozík umístěn vedle Davida Červenky u obhajoby. Navzdory zjevnému zhoršení jeho fyzického stavu prožil významné vzplanutí symptomů kvůli stresu posledních týdnů. Lucie, vyrovnaná a důstojná, v šedém na míru šitém obleku. Radka seděla u stolu žalující strany a promítala pečlivě vytvořenou image diskrétní mateřské starosti v konzervativních tmavě modrých šatech s jednoduše zčesanými vlasy. Jakub seděl vedle ní, stejně střízlivý, v tmavém obleku, který postrádal jeho obvyklé okázalé doplňky. Soudkyně Marková zahájila slyšení a poté se s nespochybnitelnou autoritou obrátila na všechny přítomné. Než začneme, chci něco zcela jasně říci. Toto není cirkus ani mediální událost a rozhodně to není bojiště pro osobní nebo obchodní msty. Jedinou starostí tohoto soudu je určit, které uspořádání nejlépe slouží nejvyšším zájmům Lucie Říhové. Pokračovala přísným tónem. Každý, kdo ztratí z dohledu tuto prioritu, bude okamžitě vyloučen z tohoto řízení. Je to všem jasné? Všichni právníci tiše přikývli. Velmi dobře, pokračujme se svědectvím nezávislého lékařského experta. Doktore Pánku, prosím přistupte k lavici svědků. Doktor Luboš Pánek zaujal lavici svědků a přísahal, že bude mluvit pravdu. Představil své působivé kvalifikace, než přešel k hodnocení Miguela Říhy. Pan Říha vykazuje klasickou prezentaci remitující relapsující roztroušené sklerózy, která nyní přechází do sekundární progresivní fáze, vysvětlil lékař. Jeho fyzická omezení jsou významná a postupují. Funkce jeho horních končetin je narušena a únava je podstatným denním faktorem. A co jeho kognitivní funkce? Naléhala radčina právnička Veronika Hrubá, hledajíc rozhodující úder. Současné kognitivní testy ukazují nedotčenou funkci, uznal doktor Pánek. Nicméně statisticky vysoké procento pacientů vyvine nějaký typ kognitivního zhoršení, jak nemoc postupuje do pokročilejších stadií. Vzhledem k agresivnímu průběhu nemoci pana Říhy je kognitivní pokles reálnou statistickou pravděpodobností v příštích 5 až 10 letech života. David Červenka se postavil k křížovému výslechu způsobivým klidem. Doktore Pánku, není pravda, že mnoho pacientů s touto nemocí nikdy nezažije významné kognitivní zhoršení bez ohledu na jejich fyzické symptomy? To je pravda. Neochotně připustil doktor Pánek. Někteří pacienti si udržují duševní jasnost po celou dobu průběhu nemoci. A ukázal pan Říha dosud nějaké známky kognitivního zhoršení? Ne, neukázal. Takže vaše svědectví o budoucím poklesu je čistě spekulativní, že ano? Doktor se nepohodlně zavrtěl na svém sedadle.
Je založeno na statistických pravděpodobnostech. Ale nemůžete to s absolutní jistotou v tomto konkrétním případě říci, že ano? Ne, nemohu. Právní bitva pokračovala svědectvím doktorky Soni Bílkové, která představila své psychologické hodnocení malé Lucie. Profesionálně mluvila o svých sezeních s dívkou, zdůrazňovala její výjimečnou emoční inteligenci a její nezlomné pouto s otcem. Lucie prokazuje jasné pochopení své rodinné situace. Nenašla jsem žádné důkazy o rodičovské manipulaci v jejich výpovědích. Její obavy o matku pramení ze skutečných zkušeností s opuštěním a nekonzistentností v péči. Radčina právnička se jí pokusila zdiskreditovat, naznačujíc jemné vlivy ze strany otce, ale doktorka Bílková si pevně stála za svými závěry. Největší napětí nastalo, když Radka Vlčková odpoledne zaujala lavici svědků. Předložila pečlivě zkonstruovanou image mateřské oddanosti, se slzami v očích vyjádřila lítost nad svou minulou nepřítomností. Udělala jsem strašné chyby. Byla jsem mladá a tehdy mě mateřství přemohlo, přiznala hlasem, který pro mnohé zněl přesvědčivě. Ale když jsem se dozvěděla o Miguelově zdraví, uvědomila jsem si, že Lucie mě potřebuje víc než kdy jindy. Žádné dítě by se v tak raném věku nemělo stát pečovatelem svého otce. Je to nevhodná zátěž. K podpoře svých slov radčina právnička předložila řadu fotografií pořízených soukromým detektivem během posledních týdnů. Na nich bylo vidět Lucii, jak pomáhá svému otci s léky, podává mu předměty, které nemohl dosáhnout, nebo drží dveře pro jeho invalidní vozík. Tyto fotografie dokazují, že Lucie přebírá pečovatelské povinnosti, které neodpovídají jejímu věku, argumentovala Veronika Hrubá vítězoslavně. Miguelovi se sevřelo srdce, když viděl, jak láskyplnou a dobrovolnou pomoc své dcery zkreslovali, přeměňovali ji na údajnou traumatickou zátěž. David Červenka požádal o krátkou přestávku k prostudování důkazů a poté se vrátil k útoku. Zavolal hospodyni Růženu, která svědčila pod přísahou. Starám se o všechny osobní potřeby pana Říhy. Lucie nikdy neodpovídá za jeho lékařskou ani fyzickou péči. Je s ní zacházeno jako s dítětem v domě, nikoli jako s ošetřovatelkou. Poté David předvedl video, které všechny umlčelo. Byla to Lucína narozeninová oslava z minulého měsíce. Ve videu bylo vidět Miguela, jak pořádá honbu za pokladem po celém bytě, směje se se svou dcerou a láskyplně ji vede, zatímco ona řeší složité hádanky. Video zachycovalo podstatu jejich vztahu. Miguela jako otce průvodce a Lucii jako šťastné a milované dítě. Po skončení videa vypadala Radka viditelně zasažená. Téhož večera, zcela nečekaně, Radka navštívila Miguela v jeho bytě. Stahuji se, Miguele, přiznala tiše v šeru obývacího pokoje. Když jsem dnes viděla to video, uvědomila jsem si, že ji vlastně neznám. Jakub mě přesvědčil, že jde o peníze a o pomstu tobě, ale Lucie tě zbožňuje způsobem, kterému se já už nikdy nevyrovnám. Nemůžu jí vzít jediný stabilní domov, který kdy měla. Druhý den ráno, před úžaslým sálem, Radka Vlčková formálně stáhla svou žádost o opatrovnictví a podepsala dokumenty, které Miguelovi přiznávaly plnou zákonnou péči s dohodnutým režimem návštěv, který respektoval rytmus dívky. Soudkyně Marková, než případ definitivně uzavřela, naposledy zavolala Lucii na lavici svědků. Lucie, za všechny mé roky jako soudkyně jsem zřídka viděla takovou loajalitu, jako je ta vaše. Váš otec má velké štěstí, že vás má, a vy máte štěstí, že máte jeho. Rodina není jen o biologii, je o tom, kdo stojí po vašem boku, když je těžké. Jak léta plynula, Lucie vyrostla v brilantní ženu, která nikdy nezapomněla na lekce z onoho pražského soudu. Miguel se dožil toho, jak promovala z právnické fakulty, kde se specializovala na ochranu práv dětí v podobných situacích, jako byla ta její. Příběh malé právničky se stal legendou o synovské lásce a spravedlnosti. Naučili jsme se, že skutečné bohatství nespočívá v bankovních účtech, po nichž tolik toužili Jakub a Radka, ale v nezlomné síle vazeb, které budujeme každodenní péčí, stálou přítomností a pravdou řečenou od srdce, bez ohledu na to, jak malý je hlas, který ji pronáší. Tento příběh nám zanechává hluboké ponaučení, zejména pro ty, kteří již prošli velkou částí životní cesty a chápou, že čas je nejcennějším zdrojem, který vlastníme. Často ve stáří nebo tváří v tvář nemoci se svět snaží měřit naši hodnotu naší fyzickou produktivitou nebo naší schopností generovat příjem, zapomínajíc, že skutečná důstojnost lidské bytosti spočívá v její podstatě a v lásce,
kterou zasela do druhých. Miguel Říha, navzdory svému oslabenému tělu, ukázal, že otec není definován svou schopností běhat za míčem, nýbrž svou schopností držet duši svého dítěte slovy povzbuzení a bezpodmínečnou přítomností. Největší lekcí zde je, že děti mají úžasnou schopnost vidět skrz vnější vzhledy a materiální ambice. Hledají emocionální bezpečí, nikoli prázdný luxus. Lucie nebránila milionáře, bránila muže, který jí četl pohádky a který ji nikdy nesklamal, připomínajíc nám, že nejdůležitější odkaz, který po sobě zanecháme, nejsou materiální statky, nýbrž vzpomínky na lásku a úctu, které vryjeme do srdcí těch, kdo nás obklopují. Na konci dne může být pozemská spravedlnost slepá nebo pomalá, ale spravedlnost srdce je okamžitá a mocná, když je založena na pravdě. Neměli bychom podceňovat moudrost nejmladších ani odolnost nejzranitelnějších, neboť často jsou to oni, kdo nám ukazují cestu zpět k tomu, co je v této pomíjivé existenci skutečně důležité. Ať tento příběh slouží jako útěcha těm, kdo čelí zdravotním potížím, připomínaje jim, že jejich hodnota se nezmenšuje kvůli jejich omezením a že láska je nakonec jediným právníkem, kterého skutečně potřebujeme k obraně našeho pravého já.